na finals už jsem po třetí a ten progres tam je velký, je prostě vidět, že popularita se zvětšuje, je čím dál víc diváků, je větší podpora lidí, jsou tady fakt už masy fanoušků a akci jsem si moc užil a líbila se mi změna stage, osvětlení a tak dál, bylo to příjemné. V semifinále jsme se potkali s týmem Extatus, co se týče první hry, tak s ní jsem docela spokojen, akorát v druhé hře jsme měli nějaké problémy s týmovou komunikací a špatně jsme volili týmovou strategii, tak se nám ta hra trošku protáhla, ale nakonec jsme došli k vítězství. Potom, co se týče finále proti SUBě, tak obě dvě naše hry byly pevně v našich rukou a myslím si, že jsme byli na našeho soupeře dobře připraveni a myslím si, že náš kouč nás superově připravil na tuhle akci. Co se týče atmosféry a tak sice se zvětšuje, ale zkušenosti, které z téhle akce mám, tak jsem zúročil a tím pádem to pro mě byla jenom podpora a dokázal jsem to využít k tomu, abych hrál dobře a nebyl nervózní. Takže bych chtěl poděkovat všem divákům a fanouškům za tento morální boost. Na monitorech a notebookích od společnosti Asus se mi hrálo dobře, nepoznal jsem v podstatě žádný rozdíl, vzhledem k tomu, že jsem člověk, který jezdí hodně po akcích, máme i ty bootcampy a tak dál, tak jsem zvyklý měnit periferie a vlastně vybavení, počítač a tak dál, tak jsem jakoby se cítil jako všude, já jsem zvyklý se přizpůsobovat. Momentálně žádný Giro od Asusu nepoužívám, ale myšku, kterou jsme vyhráli, určitě vyzkouším a uvidíme, jestli mi padne. Doufejme, že nám to s týmem vydrží a kvalifikujeme se na ROG Finals 11. Posléze tu také zvítězíme a obhájíme toužený titul a slávu.